Tak, začneme kategorii změna. Kategorie změna probíhá tak, že hráči hrají etídu a v okamžiku, kdy... Takže hráči hrají etídu a v okamžiku, kdy pan rozhodčí se rozhodne, že chce vydat échange. Změnu. Tak řekne změnu. A v tom příběhu tam právě nastane změnu a ten příběh se tak nějak jako posune. Bude to velmi zajímavé. Tak to by stačilo. Dva hráči, každý v jednom týmu. Tady mám diváku. Pokusné horče. To už jste zažili, to nemusíte. Královská snídaně. To je krásný téma. Takže kategorie změna. Královská snídaně. Změna. Miloše. Změna. Tady to máš. Změna. Mám něco pro vás, denní tisk. Račte si ho přečíst. Akcie mé společnosti na borůvkový syrup klesají! Změna. Pit se znovu rozvedl. No to je senzační! Vám se to nelíbí? Ne, vždyť je to můj syn! Změna. Vždyť je to můj vnuk! Vždyť je... To byl můj nejlepší kamarád! Vy se s ním znáte? Ano, tady se dával vedle mě na té židli. Tady se dával pode mnou. Jedl z psí misky. Vy jste byl jeho pánček? Ano, já ho hladil po té chlupaté hlavě. Já ho hladil po těch chlupatých zádech. Já jsem ho nehladil, já jsem měl bič od tak. Jak jsem za to odvděčil, odešel. Jsem netušil, že jste tak dominantní. Jsem netušil, že jste tak... Všestranně na výši. Jsem netušil, že jste takový slabuch a mlátil jste slabšího. Pane, vy se styďte, jako mlátit Breda Pitta. Víte, kdo to je? Nevíte asi. Jsi můj 57. sluha. Jsi můj poslední sluha. Jsi můj první sluha, já nevím. Je to zajímavější, by nebylo? Nejsi můj sluha, ty nahradíš Breda, pojď. Doufám, že stejně jako já vy opovrhujete násilím a proto násilné choutky některých hráčů nebudete tolerovat. Jinak bych je musel trestat já jako rozhodčí. Takže hlasujeme.